Zdarec Maxi Týpci, hlásím se tentokrát s italskou ligou Torino AC Milan. AC Milan v Torině pětkrát v řadě neprohrálo. Myslím si, že tomu nebude i jinak, protože uh, tentokrát v tomhle zápase bude uh, Milánu uhodně, musí se přiblížit uh, dopředu směrem v tabulce, takže si myslím, že to zvládne. A tentokrát bych dal na hosty přímou čistou dvojku, to znamená AC Milan vyhraje v Torině. Myslím, že tam je hodně zajímavý kurz. A proto věřím, že 2-1 vyhraje AC Milan v Turině. Mějte se krásně, jako tady krásně v Brně. Ahoj Mercedes.